zjistíš, Atila, že umíš plavat. Ale ono už je to studený. Vodička, to je hezký, viď? Já to si dělám taky brikule tady. Takový scény. Ale ono teda nakonec bude potávka. Nějaká. Tady. Je mořský koník. Nějaká potávka. Mořský koník. Hele, ještě kousek, jo? Tady zkus plavat. A plave Atila, no. Já mám koně plavacího, hec. Tak hlavně, že dělal scény, viď? Ty, López. To je žužo, viď? A nelekni se, plave za tebou ocas, tvůj vlas. Jupí. Je to studený. Je ti teplo? Ne. Ty jsi sikulák. Sikulák. Počkej, ať mě nepošlapeš. Já nemám boty. Už je dobrodružový. Už nemá ten tragický výraz, viď? To je, viď, ty paciente.